Kámo, nehraje jak budák studený. Boha jeho. A proč je tady ta Zeri staví tady ten build? A možná si myslím, že by to nemuselo být špatný. Oh, nice, nice, nice! Co ty? Oje! Ultra! OK! A nemůžu, bro. To jsem se musel zasmát sám sobě. Kámo, mě se zdá, že to Jinx Véčko, ono se ukáže tady, ale jakmile zjistí, že to je opad 0-4, tak to Véčko udělá. Tam, kam jdu já, kámo. Luka, po to Véčko se mi zdá, že to je bugnutý, kámo.